Dobrý den, jdeme hrát, víte co? Tyflo. Ne. Nevím. Minecraft! První díl. Pojďte, pokud jdešem. Založíme si nový svět. Ty to vypni a koukej si, jak hraju a budeš mi to radit, OK? Ne, tady mám taky práci. Ne, ty nemáš práci. A mám velkou. Ty budeš taky natáčet? Už najdu tu aplikaci správnou, protože já jsem připojený k počítači. A to je tím pádem dobře. No ty tak mi to daj. Proč? Nebo si vypni počítač. Tak budu na tebe koukat, to jo. Přes co? Na to budu koukat. Normálně, to. To nebude správný asi. To já jsem to jednou zkoušela a mu to potřebovala na počítač. Čeká se to vyřvat. Ne. Koukej, tak lidičky, máme tu nový svět a točíme. Takže hned těžíme dřevo. A hned těžíme všechny. Koukej se. A zavři prosím tě dveře. Jo. Tam. Wi-Fi, jo. To je dobrý, už dám. Já bych ti na to nešlapal. To je nejlepší kamoš. Jeden, abyste... Co jste tam bagl? Hej, víš, kde se právě bagl zombík někde. Pozor, je tam kabel. Dobrý. Prosím se, koukej se, jak já No, já jsem koukat, je tam, no teď těžíš crafting table, dřevo, styky. A teď běží s tyčkama, já jsem prostě to znám. A teď dělat si sudu. Tak. 4x4. Tak. Jdeme to další. Takže 6 lidičky, Ty se na taky. dneska to jsou mímoň. Ty jsi Dáme kokos. asi jenom jeden. Hej, my jen oba natáčíme. Jo, kdyby náhodou, tak si nešímejte každých jednoho hlasu. Ano? Ach jo. A to je můj Minecraft. Displeta majíče. Jenom jednou hru si zahraješ? No, třeba jako tady to. To proč já slyším zombíka? Slyším zombíka, problém. Zombík. Ještě piču neznáte mě. Srandu. No to není zase plná verze, to nenávidím. Hledám tam tohle. Tak, ještě dokud. Great. No a to bude za peníze, koukej na to. Normálně, lidičky, napište do komentů, jak to mám stáhnout, já vím jak. Já mám tady show, to je plná verze. A tam máš root, a ty tam máš root, a já ho nemám, protože to mně nejde. Takže kde mám moje díl? Kejvka, ne, to není kejvka. Teďka já nejdělám. Tak. Pak tady stavíš dům, jo? No. Pomalý, jo. 4x4. 4x4. Ten je docela velký. Vidíš, to je 4x4 tady. Tam toho je 4x4. Počkej. 1, 2. Aha, dobrý. Budu těžit další dřevo. Dobrý, jdeme na další dřevo. Jo. První díl bude dům. Vidíčky, dům. Pamatujte to. Dům. Ach jo. Pořád natáčíš? Nejde ani. Já mám nápad, to dělám. On to se nemá. Nemůžu natáčet.
1, 2, 3. Dobrý. 4, 5, 6. Tak. Aha, problém. Důmeček mi nevychází. Ach jo. Pane bože. Jak je to možné? Jedna, 3. Tak, hurá. Máš nabíječku? Čemu? Svoji. Jo, ale... Myslíš? Dobrý. Sám to vypnu. Akorát mi to vystačilo. Tak ještě na dveře. Hej, stáhni si nějaký program, přece můžeš natáčet. Jo, vej. Jo, hele. Mám tady něco zajímavého. Nic nebude zajímavé. To možná bude. Takže první díl se bude jmenovat Domeček. No, domeček. No. Tak jo, to je dobrý. Tak. Tak. Neviděl jsi v poslední době Olinu? Tak. Ne, jo, viděl. Tak? Aha. Babánila. Jo. Já jsem kokos. Tak. Já jsem kokos! Počkej. A jaký? Tak. Takovýhle? Tak. Potřebuju ještě jedno dřevo. Ne, já potřebuji hodně dřeva. Příští díle půjdeme těžit. A doufejte, že narazíme na... diáče. Ne, na uhlí. Chceš mě pustit, ne? Jo, pustím. Máš na natáčení? Ty tam sedíte. Cože? Máš na natáčení? Jak na natáčení? Cože? Ach jo. Dobrý. Bude to ještě dlouhá cesta. Máme domeček. Prasátko. A nemůžeš být do 7:30? Konečně. Tak. Krumpek. Ty máš rád krumpek? No. A já chci krumpek. Nevím, že tady v talejské verzi je Nether. Já vím. Já jsem se někam dostala v kreativu. Šutry. Zombie. Že by tady bylo poblíž jeskyně. Mám se zvenku. To není zvenku. Můžu dělat spány dolů. To nahoru. Kámo, blízku tady je. Je to uhlí? Ne. Není.
jí. Nom. Kašlom. A divný zvuk, ne? Divný. Ne! Ono je to... Tak. Počkej. Ale tam mají kefka. Ještě mě poblíž nějaký uzlak. Nepotřebuje rychle natěžit. Když si úplně naplno 10 kytálky, ne? Já je mám. Máš toto zkoušel nastavení. Co to je? Ukončíš to? Ne. Ne, jo. Zakrž! Sakra. Funguj! Já ti ukážu Ale už. Ok, takhle ti ukážu sakrš. To není vtipný. Ale O, další pěkko. Jdeme se tady vypálit uhlíčko. bláznivé uhné, které by chtělo každé mimino. To je kokos. Pravda. No, velká pravda, co? Takže osvítíme. Ona má to udělá. Já takhle má taktika nová, vidíš? No to funguje. To jsem borec. Já nenajdu tu uhlí, sakra. Já tu uhlí nenajdu. Tak ne. Ještě jsem ani nenarazil. Ty nenávidíš uhlí. Jo! Jackpot! Jo, uhle? Jo, uhlečko. Yes! Uhle. Co to je narazit na takový jackpot? Jo, ten zombie je nějak roztomilý. Nechceš ho pozdravit? Velký zombie. Tam to slyšíš, ne? Nechceš ho pozdravit, miláčka. Domácího mazlíčka. Máš ho rád, domácího mazlíčka. Železo. Ano. Máme tu jackpot. Železo. Jupi. Mňam, jupi. Single jau. Lodičky, jackpot. Konečně. Tomu se říká jackpot. Kamennej krumpáč. Rovnou si udělám motorčky. Uděláme. Po hodiny dlouhé kopání naše suroviny. Hurá! Vytěž to uhlí. Tak. Každý uhlí se teď hodí. Hej, koukej se na můj kanál. Budu točit jak divej. No já to budu vydat. Budu dělat profil, ne? Tam, že tam dá. Já vím. Na ten YouTube, nebo co se tam dělá. Železo, prostě vybísti. Našli jsme železo, kolik? Schválně, 6 železa, jdeme ho vypálit. Že máš dva styky, že? Já si dám jenom jeden. A jeden meč? Stačí mi zatím dřevěnej. Budeš se koukat na ty moje videa, které budu teď točit? Takže si už jsme bohatý. To je vždycky rád.
A tady to ukončíme. A shledanou dalšího videa.